Mým třetím hostem je Mike Stuchlík. Hezký večer. Děkuji za pozvání. Já moc děkuji, že jsi přijal pozvání. Mike Stuchlík, většina z vás ho asi zná, ale jen tak pro jistotu je to kapitán dračích lodí. A na týmu Vrbenské líšky. Vrbenských lišek má ostatně i na košili. A pak je to taky držitel několika českých a jednoho světového rekordu v Guinnessové knize rekordů. Máme 4 zápisy v České knize rekordů, které vlastně musím říct, že město Vrbno jako mimo Pelhřimov, kde ty rekordy vznikají, tak město Vrbno je jediné v České republice, kteří jsou držiteli 4 rekordů v České knize rekordů. Říkám, nejste špatní, pak ne? Ty rekordy souvisí tady s tím, co mám tady před sebou. Vánoční dům Vrbno. Místní to určitě velmi dobře znáte. Možná ne úplně od počátku, ale minimálně v těch posledních letech rozhodně. A to, co se chystá na příští týden, tak já tuším, že velká část vás se toho bude jakýmsi způsobem účastnit, ať přímo na místě v den zahájení, nebo potom klidně později. Kdy Vánoce se... Jestli můžu, nejvíc to znají tady moji sousedi. Ano. Ano, vítáme sousedy, dobrý den sousede. Ty jsi dostal něco od sousedu? Ano, já jestli tady můžu. Určitě. Minulý rok jsem měl 45 a o těch... Taky starý Karolina, jo, taky starý, jo. Ano. Jako. A o těch skvělých sousedů, kterým vlastně každý rok víc a víc svítím do těch oken, tak jsem dostal tady toto, že tričko. Za což moc děkuji. Nechtěla ti spadne mikrofon, jak spadl mě. Promiň Milane, moc se omlouvám. Teda. Paní ředitelko, tak se mi to moc líto. Příští týden bude slavnostní rozsvícení. Ano, vlastně to už bude svým způsobem 3. oficiální. Já jestli můžu něco k tomu vánočnímu domu. Pojďme o to, máme teďka na to krásnou půlhodinku, pojďme si to popovídat. Vánoční dům vlastně vznikl jako také poděkování všem, kteří mě s těma rekordama pomáhali. Na začátku to byl rok 2019, kdy jsme vytvořili ten první rekord v Mnichově. To je tady vlastně součas Vrbna pod Pradědem. A ten rekord byl v září na Drakiádě. No a já jsem oslovil pár těch lidí, kteří se mnou vlastně spolupracovali, jestli by, protože Vánoční dům je vlastně i sídlo spolku Everest, kde ty rekordy vlastně vytváříme, nebo přes ně vlastně je všechny realizujeme. No a já jsem oslovil pár lidí, kteří mi s tím pomáhali, že bychom mohli udělat na ulici takovou ze sousedy, takovou party malou. Menší akcičku, no. No v té době vlastně 2019 to byla opravdu malá akce. Já jsem měl, když se dneska zpětně podívám do historie, jak ten Vánoční dům vznikal, tak já jsem měl akorát pár světýlek. Opravdu, když to dneska vezmu, já nevím, 50 metrů, tak to bylo hodně. Ale pro mě to bylo dost, už tenkrát. Byly problémy, jsi říkal, ježiš, jak já to tady zapojím. No, spíš aby jsem vůbec jako nemusel doplácet elektriku, že? Tak. A doplácel jsi? Tenkrát ne. Ne, jenom loni to bylo 5 kilometrů, abychom si to jako představili. Loni to byly 4. 4, pardon. 4. Letos je to 5, to asi bude nějaký doplatek menší, ne? Přítelkyně by to mohla potvrdit, ještě furt nám vracejí. Já si kouknu na vaši smlouvu, teda my furt doplácíme, já nevím, jak to děláme blbě. No mě taky někdo tvrdil, že mám nějakou smlouvu s ČEZem a není to pravda, ne. No a vlastně... Jak když jsi uvědomil, že pouliční party se změnila v pouliční šílenství, když to malinko přežil. No právě chci říct, že to byl rok 2019, kdy jsme to začali, pak přišel ten slavný covid, kdy nás pozavíral vlastně všechny doma
A já jsem se strašně nudil, jo, takže jsem nakupoval světýlka. Já mám hrozně zvláštní hosty. Jeden tak jako jenom vždycky někam náhodou přijde a jede na Antarktidu nebo jede lézt na hory a druhý den se nudí a má 5 kilometrů světýlek kolem domu a je držitelem jako světových rekordů. To je zvláštní. Se doma nudím a chodím a nic jako teda. Nic. No právě, víte co, v té době, kdy byl ten covid, tak nikdo nikde nesměl. Maximálně jsme mohli chodit, že, na vycházky. Všichni s rouškama ještě jsme Ano, sundávali ano. nenápadně, aby to někdo nevěděl. Takže tím, jak jsem se nudil, tak jsem přidával světýlka a lidi začali chodit okolo, dívat se, strašně se jim to líbilo. A neříkám, že to bylo levná záležitost, že už v té době. No a pak ten covid konečně skončil. Přišel rok 2022 a já jsem oslovil ten tým Lišek, nebo spíš jako část těch Lišek, že bychom mohli opět udělat takovou akci konečně, když teda už můžeme, že jo, po tom covidu. A společně si to sídlo spolku rozsvítíme. Protože už v té době, ten 2022, jsem měl nějakých asi 1,5 kilometra. Jo, takže už tam trošku to svítilo. Už je dost, no. Jo. A já jsem požádal i Peťu Kopince, aby tam byl součástí toho. Se sousedama jsme si udělali takovou menší party na ulici. Samozřejmě se tam přidali lidi. Líbilo se jim to, no a v té době už vlastně vznikla ta myšlenka jako vánočního domu. Jo. Kdy zrovna sousedi mě tím podporovali, že podívej, hele, tamhle ještě bys tohle mohl osvítit. Fakt jo. Nebylo to jako, ty vole, prosím tě, už jako... To je skvělé, ale... Jo, já jim děkuju, jako jo, že hlavně mým sousedům ještě i novotním, jo, ty Honzi vždycky vyleze, hele, tam to ti nesvítí, tak přijde, jo, takže... Ještě takhle kibicou, jako, hele, maké kamaráde, už to za týden. No a to byl ten rok 2022, no a potom už přišel rok 2023, kdy zase září jsme tady opět udělali ty 2 zápisy do České knihy rekordů. To musím tady vyzvihnout paní ředitelku, protože s tím jedním rekordem, ona je tam vzadu. Já ji vidím, jako snaží se dělat menší a ještě menším. Já jsem jí a tu svoji přítelkyni, protože ten rekord byl, že společně s mateřskýma školama vytvoříme největší smajlík ze smajlíků. To se nakonec podařilo, bylo to vlastně, ten je i v Guinnessovce, ten s balonkama, ale ten s těma smajlíkama, kdy děti měli vlastně namalovat, nebo vůbec celý tím měli namalovat ty smajlíky. Tak bylo to prvotní myšlenka byla, vezmu A3, děcka na žlutou A3 namalují ty smajlíky, pak to nalepíme a vznikne nějaký obrazec. No asi 2 dny před tím samotným rekordem jsem si to rozmyslel, že to je blbost. Jo, že když vylepíte A3, já nevím, tenkrát jich snad bylo asi 500, jo, že by to vznikla prostě nějaká směť žlutých papírů. Takže jsem si vymyslel, že je všechny vystříháme, jo, ty smajlíky. To zní jako lepší nápad, no. Jednoduchý. No, když těm dětem v těch mateřských školách a základních školách řeknete, čím víc smajlíků na té A3 žluté bude, tím líp, jo. A když potom přijdete za Pavlou nebo za tou moji přítelkyni, že prostě dívej, musíš to všechno vystříhnout a i ty smajlíky maličký, jo. Jinak to prostě nebude platný. Tak... To mě teďka zajímalo. Tak mě zajímalo, u Jima, jak reagovala manželka, tak mě zajímá, jak reagovali. No, můžeme se Pavli určitě zeptat, ona byla strašně spokojená. Ano. Paní ředitelko, jak... No, kolik času vám to zabralo? Ona to totiž neviděla, jo, já jsem mi to vlastně ten den... Jo, to bylo, jenom pár jich je, to je taková, sem tam něco.
Já ten den vlastně ráno, před tím samotným rekordem jsem mi řekl, hele, to ještě budeš muset nalepit, nejenom, že jsi to vystřelil, budeš to muset ještě nalepit, že? Jsou nejlepší tyhle ty dělané plány. No a vlastně ty rekordy se podařily. Říkám, ten samotný smajlík je i v Guinnessovce. No a zase to byl vlastně září, takže jsem chtěl jim všem poděkovat za to, že mi tady s tím šílenstvím pomáhali. No a vymyslel jsem si slavnostní rozsvícení. Samozřejmě jsem tady oslovil vrbenskou skupinu, myslím No Ordinary, jmenovalo se tak. A zajistil jsem u nás na ulici pódium. No a prostě stala se z toho taková jakoby už velká akce. Ten rok 2023 to bylo, myslím si, že nějakých 300 už lidí na ulici. Oni si tady vlastně jsou vrbenáci, takže víš, že ta ulice není nafukovací. Jo, a už v té době 300 lidí bylo dost. Jenom ty jsi říkal, že jsi jim chtěl poděkovat za to šílenství. Takže jestli to chápu správně, tak ty jsi jim za to šílenství chtěl poděkovat tím, že uděláš ještě větší šílenství. Zhruba. Ano, Něco. Já jsem to nechtěl říct, ale... Jo, já to klidně řeknu, no, to já jsem úplně v pohodě. No a to, říkám, to byl vlastně první takový oficiální velký rozsvícení. Lidem se to začalo líbit, nevím teda proč, ale jo, asi hodně světla. Můžeme se zeptat, jako. Jestli se jim to líbí? Líbí se vám to vůbec? Ano. Hodně nebo málo? Jo, líbí. Tak je to dobrý. Je to dobrý, fakt se jim to líbí. Ale ono to není samoučelné, že to není jenom jako uděláme si party, uděláme si světilka, ono to ještě má trošku malinko i hlubší smysl. Právě, že to byl ten rok minulý, 2024, kdy jsem viděl, že zase zajistím na té ulici nějakou hudební skupinu, ale nechtěl jsem, aby to vyznělo takový, že hurá, rozsvítíme si barák. Jo. A tak, aby to mělo nějakou hloubku, tak tím, že už jsem měl nějaké rekordy, tak říkám, hele, udělám si další. Že jo. A vlastně, proč ne, že? No a vymyslel jsem tu naši hvězdičku přání, kdy vlastně s tím prvním rekordem i s těma druhým a třetím mě pomáhalo několik desítek mateřských škol. Spousta lidí mi říká, že jsem si udělal taky malý otroky. Jo. To není to pravda, opravdu. To je krásné. Takže, malý brbenčky otroci. Takže jsem vlastně zase oslovil mateřské školy, jestli by nám pomohli s tím projektem, kdy si oni vytvoří vlastní hvězdičku přání, namalujou to přání, napíšou. My to potom vybereme, sečteme, jo, a vznikne nějaké číslo. Pojďme říct to číslo, takový zajímavý mi přijde. No, došli jsme na 4145. Správně, 4145, to je úžasné. Otlesk samozřejmě, to je fantazie. No a vlastně já jsem to musel potom stopnout, protože ono se to strašně nabalovalo a když už v té době bylo nějakých 20 mateřských škol, jo, já nevím, z Jeseníku, Šumperk, prostě velký rozptyl. A dokonce jsem pak dostal vyhubovaný z Rýmařova od paní ředitelky, že jsem oslovil je tu mateřskou školu, kdy děti dělají tam ty hvězdičky a oni tam mají 3 ty mateřské školy, jo, takže ale v kapacitně už jsme to nestíhali. To mi to jasné. 4145 je celkem dost velké číslo. A jestli to mám správně informace, tak bylo to na podporu dětského domova tady. Tak, no a to bylo vlastně, to jsem si zas tak vymyslel, že bych to neměl jednoduchý. Jasně. 5 kilometrů drátu, 4000 hvězdiček, co ještě lehčího bych si k tomu mohl přidat. No tak jsem oslovil vlastně v té době pana ředitele Vavříka, ředitele dětského domova tady ve Vrmě, že aby to dávalo trošku smysl, aby jsme tam neměli jenom ty hvězdičky samotné, jako, takže nás ty mateřské školy můžou podpořit v tom, že děti z dětského domova tady ve Vrbně by si udělali svoji vlastní hvězdičku přání pod speciálním kódem.
to by vlastně bylo registrováno tam u nich, to přáníčko, my to zavěsíme na tom stromě a kdokoliv vlastně mohl přijít a tu hvězdičku si vzít, a to přání splnit tím, že by to zakoupil, nebo vlastně to zakoupili. Buď to mohli dovést osobně na ten dětský domov, anebo prostřednictvím našeho spolku Everest, což se teda podařilo opravdu několik desítek, já teď nevím, kolik jich přesně bylo, abych neřekl blbě, tak několik těch přání jsme opravdu splnili, za což jsou rád, že vlastně celý ten projekt měl takhle smysl. Ty máš hvězdičky tady sebou? Já to mám, to je vlastně už z projektu na letošek. Můžu jenom ukázat, když už Určitě, máš, jenom jako, ať to nemáme jenom, že je tady máme. Klidně povídej, já to jenom takhle, můžu to nechat kolovat? Jo, určitě, jasné. To nemá žádnou to- hodnotu, že byste to jako... Hlavně to takže- vracejte jak ty Klidně počátky. se podívejte, ať víte, protože ať víte, co vás čeká, komu můžete jako všemu pomáhat. Já vám to takhle pošlu. I sousedům dáme. Takhle si to posílejte, koukejte. Tady. Budou to vracet ty počálky. Neboj, Karle, neboj. Tak, klidně si to tam posílejte. Tak, dobře, já vám to dám tady. Tak, takže letos No a máme 5 ale- kilometrů a máme hvězdičky, co s nima? no letos právě zase jsem už teda nemohl jinak. Já zase musím trošku říct ohledně mojí přítelkyně. Ona vlastně minulý rok po tom rozsvícení tak řekla lidem v okolí, že už oficiálně rozsvěcovat nebudeme. To si... Ona to ví, ona se teď schovává. Kde je? V druhé řadě. Dobrý den. Eh, Tak, pardon, počkej, Marko. Jak to bude teda letos? Bude, dobrý. Tak super, děkujeme. No, ona si upletla bič, jo, oni chodili za ňou, ne za mnou, jo, že jako to nemyslíš vážně, že? Takže z toho sešlo. No a už jsem věděl, že musím udělat znovu, teda oficiální rozsvícení, takže opět vlastně letos zase se skupinou. A samozřejmě ještě plus nás podpoří Peťa Kavár, dlouholetý DJ, Radia CJ. No a zase abych to zase neměl takové jednoduché, tak opět jsem oslovil, já musím ještě říct k těm hvězdičkám přání z toho minulého roku. Tak to nebylo jenom... Abychom se dostali k dračím lodím, už bude půl. Tak to nebylo jenom vlastně v rámci mateřských škol, ale dali jsme to i do nemocnic, kdy ty hvězdičky, já jsem je potom přepisoval, pak se vypustila jedna velká hvězdička, ty přání, a ty přání byly teda normálně, že člověk brečel. Jo, to je jako, když tam máte přání z onkologie, jo, z LDNky a tady takové. No a tak letos vlastně ta hvězdička přání opět byla, nebo je současně teďka v nemocnici Bruntal, Krnov, jo, Šumperk. Takže opět nás jako takhle podporují. No a já jsem oslovil zase dětský domovy, ale trošku mě zklamali, že nechtěli. No takže jsem oslovoval dál, oslovil jsem celorepublikovou nadaci Klub svobodných matek, což jsou vlastně právě ty hvězdičky, které teďka jsme tady rozdali, kdy a jim se to strašně líbilo. Oni mají takový virtuální stromeček a my jsme vlastně udělali ten oficiální. Takže celý letošní rozsvícení je vlastně na podporu zrovna tady této nadace. Kdokoliv bude chtít, samozřejmě může podpořit. Velký potlesk samozřejmě. Děkuji. A rozhodně hrozně zasloužený. Nicméně, pojďme se ještě dostat tady pojďme jenom říct, kdy to přesně bude, to rozsvícení, ať to, kdyby náhodou, ale jenom fakt čirou náhodou, kdyby se to nevěděli. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak je to příští týden v pátek, oficiálně v 5 hodin se to rozsvítí. Jo, a bacha, jo, a Majka přišla policie. Policie na tebe přišla, jsi říkal. Jo. No, ne na mě, ale jako řekli, že musím zajistit tak, aby se vám nic nestalo, takže tam budou také jako protizábrany. Jo. Takže i policie už je to zainteresovaná. To jsou, aby to bylo lehčí, tady tyhle ty věci všechny.
Tak pojďme se teďka vrhnout na dračí lodě, protože ty jsi kapitánem týmu vrbenských lišek v dračích lodích. Když jsme mluvili o paní ředitelce, ty jsi ten tým přebral po ní. No já musím říct, že vlastně dračí lodě, nebo respektive k vrbenským liškám jsem se dostal právě díky tam paní ředitelce, kdy jednoho krásného dne, bylo to myslím v červenci, asi 3 roky zpátky, jsme měli schůzi ANO a po té schůzi ANO tam byl pan tenkrát náměstek hejtmana, pana Krkoška, kdy zmínil, že se chystá v srpnu vlastně tým Moravskoslezský kraj dračích lodí a že potřebují lidi. Jo? Já můžu říct, že v té době jsem vůbec nevěděl, co to dračí lodě jsou. Já jsem znal nějaké lodičky, kajáky, rafty, ale dračí lodě vůbec. Jako, jo? Nehledě na to, když potom zjistíte, že to je nejkolektivnější sport, tak jsem se trošku cítil jako ukřivý, že nevím takovou věc. No, tak jsem řekl, ale já to chci zkusit na ten popud, ale paní ředitelka řekla, ale ne, to vůbec my sami potřebujeme do lišek, takže jdeš k nám. Jo. Takže takhle jsem se dostal já vlastně k vrbenským liškám. Paní ředitelka byl talentovaný, šlo mu to? Klidně rozvitá věta, úplně v pohodě. Ano, já vím, 19:29, máme jako 6 minut asi. No, tak já to zrychlím. No a vlastně tam to byl první můj závod s něma. Tam jsem poznal tým vrbenských lišek, který jsou tady, někteří jsou členové tady přítomní. A musím za sebe říct, že můžu dneska zpětně říct, že to bylo moje nejlepší rozhodnutí v životě, jako jít do vrbenských lišek, dělat dračí lodě. Protože díky tomu vlastně jsem se odrazil úplně někam a vím, že ten směr je správný. No a tam mě pohltila ta atmosféra vlastně těch samotných závodů. Od nich s liškama jsem zjistil, že je nějaká kategorie fun, kategorie sport. Samozřejmě lišky i nadále chcou zůstat v kategorii fun. Já jsem už vlastně na ten prvním závodu věděl, že chci opravdu jít do toho sportu. Abych to teda zkrátil. A v dnešní době... Jenom sleduju přítelkyni. A v dnešní době vlastně jezdím... Vždycky baví tady to, čím sleduju. Manželka tak rád sleduje vždycky ty reakce. Takže v dnešní době vlastně jezdím za 4 sportovní týmy. Jo. A ne neúspěšně bych řekl, protože tady máme jako před sebou vypsané, to našel samozřejmě, ty úspěchy a jenom jestli to můžu říct, získal, já pojedu od konce, jo, ať to má trošku nějakou jako atmosféru. Tak titul mistra Moravy 2024, 3. místo na halovém poháru v Německu 2025, bronz na Slezské Hartě z Haná Dragons. A tam to bylo i 2krát ten bronz. Ano, 2krát, ano, mám to tady závorka 2krát. Já ještě ale to není tam, ještě abychom se dostali k tomu jako... No já jenom ještě takový dodatek, že díky tomu, těm 2 bronzům, mě moje posádka teďka říká, že jsou kukačka. Kukačka? No ano, jo, že vlastně jezdím za tolik týmu, že vylezu z jedné lodi, jo, z jednoho závodu hned na druhý, jo, že nevím vlastně, kde jsem, že jo, kde je moje místo, že jsou všude a nikde, že. Dokud to přítelky toleruje, jak je to úplně v pohodě. Já to vždycky beru takhle, já to mám jako jednoduchý, že jsme ještě nezmínili to hlavní. Zlato v Benátkách a tentokrát ne jak Mnichov tady. Benátky tam, jako Itoška, na 30-kilometrové trati. 30 kilometrů. To je úžasné přece, ne? Jako mistr. Je to už vlastně, tady ty medaile jsou 2. Za vlastně mě jeď. Nebuďme skromní, vůbec to nebojme, pojďme. Mrzí mě, že letos vlastně se to nejelo. Jede se příští rok, což je jubilejní 50. ročník, který už určitě pojedu, jo, protože ta atmosféra těch Benátek toho závodu je neskutečná. A to se jede přímo ve městě nebo kolem na moři? Ano, vlastně startuje se v té laguně, co je před Benátkama. Jede tam 2000 lodí, každá je jiná kategorie, když to jsou dračí lodě, jsou to prostě paddleboardy.
A není to jako 2000 kategorie, aby každý vyhrál, jako tak, jak se dávají diplomy jako na mateřské škole, ať každý jako dítě nebrečí, že jo? Tak si, není to tak, ne. Ne. Říkám, je tam několik kategorií, jo. A ten závod je neskutečný v tom, že vlastně vystřelí se z děla. Ještě ráno se zastaví veškerá lodní doprava v těch Což tam Benátkách. musí být teda brutál úplně. Přesně, jo, to je. No a po zaznění vlastně toho výstřelu, tak celá tady tahle flotila všeho možného vystartuje, plujete vlastně na tom moři mezi ostrovy Morano, Borano, veškerýma těma kanálama. No a závěr vlastně toho závodu, tak jak ty lodě vyjeli na začátku, tak vlastně i přijíždějí zpátky, celý ten okruh se absolvuje a přijíždíte zpátky a vlastně tam vás čekají 10 000, možná 100 000 lidí a projíždíte pod tím mostem Treviso, nebo Treviso, jestli to říkám dobře. Je to ten nejslavnější most vlastně v Benátkách. Tam vám lidi fandějí, jo. Ale já mám trošku obavu, jestli jako 2000 lodí, to už by stačilo na obsazení menší země. Jestli ty 100 000 lidí tam spíš nejsou jako pro jistotu, jako obrana, jo. Ty Benátky, jaký byly často obsazovaný v minulosti, se mě říkají, hele, jako dobrý, ale pro jistotu. Ty 2000 dračích lodí, ještě vikingové, to tak bylo. To nejsou jenom dračí lodě, právě že tím, že tam je několik kategorií, tak já třeba musím... Tady dneska miminko, žabičky, vy jste úplně fakt úžasné město, já vás mám čím dál tím radši. Ono, těch 30 kilometrů na tom moři absolvují borci i na paddleboardech. Si nevím představit teda. Jako opravdu já klobouk dolů, protože když je vidíte, oni dojedou ruky prostě. No, že tak týden nemůže otevřít dveře, nemluví o záchodě. Jako. No, oni moc nemluví. No to vůbec, to jako... A vlastně pak dojedete, tam už se seřazujou, samozřejmě jsou v moři potapiči, kteří to tam korigujou, pak už jedete si pro ty... Jenom rozesmálo. To hlídaj radši. Jo, hlídaj, určitě, jo. A pak vlastně jedete si pro ty pamětní listy nebo medaile. No a pak vás čeká závěr zpátky, tak jak nás na ten poloostrov, odkud jsme vlastně vyjeli, kde jsme měli ten tábor. A to je asi ten největší adrenalin z toho závodu, nebo už vlastně je po závodu, ale vy s těma loděma se musíte dostat zpátky. No, ale v té době už vlastně je veškerá lodní doprava už je puštěná. Takže vy 20 lidí, nebo vlastně 18, protože 2 lidi tam nemůžou být, kudy právě že jsou vlnolami na té dračí lodě, tak si představte, že vlastně jedete úsek 2 kilometrů, musíte vlastně projet a potkáte tam obrovský tanker, nebo prostě zaoceánskou loď. Jo. Ty vlny jsou neskutečný. No a vlastně, když potom už dojedete zpátky na tu naši základnu, tak můžu říct za sebe, že ani nepoznáte, že jste těch 30 km, nebo vlastně 42, protože ještě 12 km padluje, 6 km tam a 6 km zpátky, takže těch 42 km, že vlastně za ten den napadlujete, že? Jako ta atmosféra je tam jako super, že se člověk neuvědomí. Je to neskutečný. Jo. A ty jsi měl v plánu, ještě musíme jednu věc zmínit, byť už jako přetahujeme, bliká na mě červené světelku, že přetekáme do basketbalu, jak se říká v televizi. A ty jsi letos se chtěl vrhnout na... Já jsem letos chtěl absolvovat dost šílenou věc, ale tam... Nejšílenější závod, který vlastně v dračích lodích vůbec je. Je to závod v Maďarsku na 66,6 km tratí vlastně na Dunaji, kdy 25 km padlujete po proudu, 35 km proti proudu, pak už je to jenom brnkačka okolo nějakého ostrova. Jo. Pak už cokoliv tady po tomhle teda. Jo. Bylo mi řečeno, že prej týden se nenajím. Já bych to tak dost předpokládal. Jo. Že ty ruky jako nemůžete používat, takže to mě přítelkyně od toho odradila, tak doufám, že příští rok se to zadaří. Super, budeme držet palce. Mike Stuchlík. Děkuji moc.